Nebál bych se říct, že dvě nejznámější samolepky, co se týče CSK, jsou iBuy Power Holo a Titan Holo. A o toho se samozřejmě odvíjí i jejich cena, která je strašně nastřelená. Pokud byste si chtěli koupit iBuyPower Holo, tak vás stojí na 67 tisíc dolarů a Titan Holo na nějakých 72 tisíc. Tyhle dvě samolepky jsou snad od nepaměti úplně nejdražší stickerky, který si vůbec můžete koupit. Ovšem, asi před týdem se to malinko změnilo a máme tady novýho krále. Mám cíl hitnout 3000 30 do konce měsíce, tak pokud vás takovýhle videa zajímají, byl bych rád, byste mi s tím pomohli. Abych se přiznal, tak jsem to fakt nečekal, tyhle dvě absolutní legendy. A snad úplně každý hráč CSK o nich neslyšel, každopádně stalo se to. A nově na trunu nejdražší samolepky v Counter Strikeu panuje stickerka Reason Gaming Holo Katowice 2014. Jelikož v jednu chvíli stala samolepka kompletně vykoupila a stala necelých 133 tisíc dolarů, teď už ta cena malinko klesla na 70 tisíc.